Zdravím Tritrot, vítám vás u 13. dílu kampaně za ještěrky. Dneska nás čeká bitva tady s tradičními nemrtvými. Možná dokonce i s Tomb Kings, protože pořád čekám, až se tady objeví nějaká jejich armáda ve snaze zabránit nám zabírat jejich města. Zatím jim to teda moc nejde. No a pokud všechno půjde dobře, tak asi začneme třetí rituál. Buď začneme třetí rituál, anebo vyhlásíme válku tady Morathy, protože jsem dostal tip, za což děkuju v komentářích, jak by to šlo zařídit, aniž by jsme se dostali do války tady s Nagarotem. No uvidíme. Protože tohle se mi vůbec nelíbí. Tady se mi moje nejsevernější provincie pomalu, ale jistě mění v pustinu chaosu. A to není dobré, ale kruci, chtěl bych tady mít mnohem více armád než jenom jednu. A na to potřebuju buď další armádu naverbovat, nebo se tam vrátit s Mazdamundim, a nebo tam poslat Gotrika. Jo, jedno z toho. V případě tady tuhle armádu. Uvidíme. Převrátíme tak. Zjistíme, kde se co pohne. No a podle toho se zařídíme. Třeba nám vyhlásí válku někdo jiný a všechny tyhle ty plány vezmou pěkně za své. Zároveň bych chtěl zlikvidovat tady elfouny, protože mi zabírají město, které chci obsadit, abych měl krásně propojenou říšinu, ale to tak nějak úplně zatím nefunguje. Jo, ty tady budeš provádět akci proti nám, ale vypadá to, že ta armada se nehybe z města, což je fajn. Neúspěch, spojili se proti nám. O, počkat, chytači bestií. No tak to teda ne. Budeme mít spouru. Ty se jdeš teda podívat do Itzy. Koukám, že vy jste nějak jako pěkně v háji. Buď neválčíte vy ze skaveny náhodou. Válčíte, že? A oni vám zabírají města. Což je super. Já bych takhle mohl dostat konfederaci možná. Mrknem na to. Přidat se ke konfederaci. Zatím ještě ne, jo. No tak fajn, tím pádem rituál se definitivně odkládá. Já potřebuji zlikvidovat tady tohle sto, a to je zajímavá armada. Tohle je hromada goblinů s hydrou. Jak to sehnal ten goblin pro sebe, to vážně... Jasně, on si jakože chytil. To je chytré. To je chytré a docela vtipné. Já se tady snažím vyhnout diplomatickému konfliktu. Tak koukej plout. Máme tady nějaký pěkný poklad, nemáme tady vůbec nic, no dobrá. Aha, tady se... Tak tohle jste pěkně na houby, protože... Zapomenuté zlatý kolos. Kruci... Tohle to zvládneme zabrat... Za dva tahy. A možná za míň. Měl jsem se na to vykašlat a jít normálně džunglí, kruci. Teď bude o to těžší se vrátit. Tak jo, malý drak má level. Ještě jeden a dostane svého Stegodona. Takže mu mezi tím zvedneme bonus k čelnímu útoku. Tady máme osmičku. Na výcvik kašlem, dáváme si hledače nepřátel. No, peníze nemáme skoro žádné. Itza. Já si myslím, že to nezaberu.
Jo, počkat, my tady máme nějakou posádku, aha. Jaká je šance, že se ubráníme tady těmhle s těm zmetkům? No, uvidíme. Každopádně, jsou důležitější věci. Jo, ty se jdeš podívat sem teda. Pojď. Potřebujeme... Výborně, tady vypadá, že žádní... nejsou, myslím tím. Skavení nakaza tady roste. 100% to město mají zabrané. Kruci. Asi skavený. Přemýšlím, jestli nebudeme, jestli není lepší válčit teď ze skaveny. Zlikvidovat je jednoduše a rychle. Pokud možno. Zabrat území a potom teprve řešit ten sever. No, každopádně. Všechno hezky jedno po druhém. Tak, tady tohle ani bojovat nemusíme. Kruci, ale ti Kroxigoři vážně umírají na autorizalty. Kroxigoři vážně umírají. Tak jo. To není úplně dobré, budu muset nějak vymyslet, jak to s nima uděláme. 13. level, za chvilku má Godric Karnosaura. Zatím mu dáme rozdavače ran. No a můžeme ho přemístit zpátky. A nebo se vydat tady na jih. Zabírat města s kavenům. Tady je totiž skavenská nakaza a ona roste, no i když teď ne, momentálně neroste, protože jsem zabral další město. Ta vlastnost, že vlastně nevidíte, jestli tam skaveni jsou nebo ne, je pěkně nepříjemná. Zvlášť, když plánujete nějaký další postup. Jo, tady potřebuju... dva přebytky, abych to dokázal ubránit. Protože tady máme místo rituálních zdrojů. Co ti trpajzlíci, že bychom se s nima vážně zkamarádili? A můžu já s nima obchodovat? Nemůžu. Vztahy se nám zlepšují, ale pořád je to nic moc. Řád učenců má 4 města. Vztahy nám rostou o 1. To je pecka. Tady... tady o soumraku... Nikdo mi už obchod nedá, co se týče vznešených elfů. Co se týče tady temných elfů, tak... je to to samé, no a se skaveny... já nemám vůbec... dobré vztahy se zbytkem světa. V podstatě nejlepší vztahy mám tady... jo, s váma. A proč s váma nemůžu obchodovat? Protože o vás ještě nevím, kdy to je blbost. Nelze zřídit. Vy nemáte přístav. Jo, vy ještě asi nemáte přístav. Koukejte si nějaký zebrat. A obsadit. Přemýšlím, co s tím tady teď. Tady všude budou 100% skavení. Jak jsou na tom se silou? Jak jsou na tom skavení silově? Čtvrtí a 14 měst. To znamená, tohle z toho bude jedna obrovská krysí... jedna obrovská krysí horda. Všude možně. Ha. Já tady vážně mám armádu, že bych se vykašlal na ten třetí rituál. A šel po skamenech. Láká mě to čím dál víc, prostě zabezpečit, zabrat celý tady ten kontinent a potom teprve řešit nějaké další věci. Tohle to suprově fungovalo v kampani za temné elfy, kdy jsme zabírali kontinent a kašlali na rituály. Skavení jsou momentálně tady. Ne, počkat, to je klan Morx, aha, jo. Mě zmátla ta... zelená značka. No jo. Máme strašně velkou říši na strašně málo armád. A nějak nedokážu živit všecko, co potřebuju. Hele, hele, scroll nám coura po území. Mě zajímalo, kde je.
Kdybychom ho dokázali sejmout. Pozor na jejich úmysly. Tady je Skrok. Hele, jestli by Skavení vyhlásí válku, tak mi ušetří hodně rozhodování. Lothern zahájil rituál. No klidně může. Já s tím vážně nemám problém. Až takový teda. Irksashun! Majdžoak! Konečně zjistíš, jak to tady je. Tady máme vzpouru. Vzpouru tady sice máme, ale nemůžeme ji vyřešit a potřebujeme ti naverbovat zpátky Kroxigory. 11 000, jak jsme to nabrali? Jo, já jsem vlastně nestavil žádné věci, co? Tak, jdeme do města. Hele, se tady těch armád je fakt jako hodně. Tak, se podívat, jestli tady náhodou jsou nebo ne, ale podle mě budou. Jo. Zrušit přesun. Ale tady není... Tak, tebe propustím. Tady vážně není nějak velká posádka. A Skrok taky nemá žádné kvalitní jednotky. Já si myslím, že do těch skavenů prostě vletíme. Než stihnou naverbovat nějaké Storm Verminy, než naverbují ohavnosti z pekelné jamy, krysí zlobry a podobnou verbež, tak je zlikvidujem. Protože zatím, co tady je, tak jsou klanové krysy. A klanové krysy jsou pro nás taková menší svačinka. Doplnit jednotky. Štve mě, že ti Kroxiguři tak strašně umírají na autorizalty, no. To abych je pořád verboval znova. To fakt jako není úplně košer. Tak, kuky se tady vylodit. Uvidíme, no. Podle mě se tady nedostaneš. Ale tak, pozabíráme to, zlikvidujeme vás. Bude to úplně v pohodě. Jak jste na tom se silou? Desátí, to není zas taky problém. Je pravda, že vy vždycky budete mít nějaké armády. Ale Mazdamundi by si s tím měl poradit hravě. Takže, jelikož jdeme po krysácích, tak... Tady máme jednu armádu, s ní to začneme řešit. Godrika pošleme na jich. Hned jak to půjde. No a počkat, nedáte mi tu konfederaci? Jo, dáte. Tak. Konfederace, super. Teď, vy tady máte někde nějaké města, co? Tady máte něco, jo, takže já si tady postavím hned hradby. Výborně, tohle to zatím oddaníme, takže vylepšovat to nebudu. Oh, vy tady máte docela dost věcí, ale na nízkých levelech. Takže my to všechno propouštíme. Tak to, ty příjmy jdou nahoru, super. Jo, tady to je samý krysí agent. Tady nám obléhají město. Tady nám obléhají město, no, takže tohle zruším. Jo, no, a to město je pěkně v háji. Tady jsme zasáhli za 5 minut 12 a těch krysích armád, tady je fakt moc. Ty jsi kdo? Ty vypadáš jako nějak nebezpečně. Tak jo, tady je další oltář, ten chcem. Válčí s váma trpaslíci nebo ne? Válčí. Takže vy teď nemáte jiné nepřítele, půjdete po trpaslících. Což byste mohli mít, no i když, hele, zabrat trpasličí města není vůbec snadná záležitost. Ale, no, tady to bude zajímavé. Potřebujeme vylepšit, tady jsme všude v pohodě, tak co tady, veřejný pořadek úplně v klidu. Vylepšujeme prachy. Ať na to máme. Oh, super, síla geomantické sítě na levelu 3.
Konečně se nám to zvedlo. A chceme tady, budeme taky v pohodě relativně. Pramen věčnosti. Tady. No, postavíme tu na peníze, to potřebujeme určitě. Tady zatím nic. Komáří močály. Tak. A na prachy. Velká džungle. No, dřív nebo později to tady budem danit, takže vylepšit to vylepšíme, když ty peníze máme. Sejmem tohle a potom se začneme zaobírat krysákama. A za chvilku doskoumáme co? Co to vlastně zkoumám? Jo, jasně, růst. Chtělo by to příjmy z obchodu, náklady na udržování, tohle je další věc, co si vyzkoumám. Já platím za vojska docela šílené prachy. No, skoro 24 tisíc. A je třeba s tím něco dělat. Mutamorati tady je pořád, co? A tak ty její nájezdy nám berou jenom... Ty její nájezdy nám berou jenom stovku, takže zatím... Zatím ji necháme být. Dáme jí pocit té převahy. Tři armády, no zatím dvě. A vyválčíte, že, z Moraty přece jenom. Jako moc toho nevybojujete, když budete kempit na tom vašem ostrově. Kdybyste byli trošku aktivnější, tak nám tady nemůže zabírat naše město. A tady ti agenti se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Jakože vůbec. Na posádku? Heleme se, tak tady se chystá něco pěkně hnusného. Tady se chystá něco fakt pěkně hnusného. Jak jsme na tom tady s agenty dole? Nagarod zahájil rituál, v pohodě. Náčelník Skinku je připraven vykonávat službu, no to je super, ale kde je? Já se potom můžu divit, že nemám... Tady. Ty se jdi teda ještě podívat sem. Jo, zrušit přesun. Jsou tady, já jsem to věděl. A docela velké sídlo tady mají, už na level 3. Tím pádem tebe propustím. A kde mám ty skinky? Tady je, 11. level. Hele, toho jsme zdědili docela dobrého agenta. Jo, jenomže ty zas... máš tady takové jako divné talenty, takže smůla. Tak to. Tady nám zdrhli, což je super. To město aspoň bude mít nějakou šanci se trošku zpamatovat, i když... Pravděpodobně dojde k spouře. Zlikvidujeme tady tuhle armádu. No a tady ten... Tady nám umřeli sauři, ale toxikoři ne. Dobrá, vezmeme si prachy, když zaleze do města. Naverbujeme znova sauri. To nám to zabere dva kola jenom. Kroxigoři trvají taky jenom dva kola. Tak to. Taky, peníze. Super! Rychlost výzkumu, no to je pecka, to chci. Masožravy. Nevím kdo, to budeme muset nějak vymyslet. A tobě dáme... Tohle z toho archivář, proč ne? Jasně, tady nic. Godrikovi se to sem nevejde. Rychlost doplňování, válečný praporec zrušíme. Dáme ti útok jedem. To je super věc. Standardy. Tohle z toho zase tak nepotřebuju.
Ty budeš obléhací velitel, protože máš teď minus 2 tahy, po které se nepřátel zkusí pokrání obléhání. Což je super věc. 14. level, za chvilku Karnosaur. Dáme si Medžemu štítem. Potřebuješ vydržet v první linii. 13. level, tady s mágem. Jo, poslední talent. A s tebou 12. krvová čepel. Tak. Jo, dostat se tam nedostaneš. To je na huby. Víš co? Pojď sem. Zkusíme tady zabránit spouře, pokud možno. A potřebuju tohle. Abych tady snížil nakazu brutálně, jinak se mi to tady pořád bude bouřit. Dešťová slatina, nemáme tady vůbec žádné hradby. Tak to a jdeme verbovat Kroxigory. Kroxigory jsou zde. Za dva tahy máme dostupné armády, chceme tohle. Náklady na údržbu. 100%, pak doděláme tady ty základní věcičky. A budeme moct vymýšlet úplně všechno. Super, 10% je 10%. A už se konečně dostaneme i k nějakým chrámům, které by ten rychlost výzkumu, nebo které by tu rychlost výzkumu měly taky zvedat. Teda doufám, že chrámy zvedají rychlost výzkumu. Já jsem to nějak extra neskoumal. Veřejný pořadek, aha, tak nezvedaj. Jo, no, tak nic, asi budeme muset potom narvat všechny na to vyhlášky. Tak, tady máme teda skinského kněze, náčelníka skinku, tady ty agenty máme všechny. Což je fajn. A tady nám chybí náčelník skinku, tady máme dvojku, cestovali. Ty už máš 4, pecka, takže mistr Čepele. Můžeme vám naverbovat náčelníka? Nebo ne? Já, kněz ne, náčelníka, můžeme, super, odhodlaný, to zase jako úplně nechci. Rychlost pohybu po mapě kampaně, ale to nevím, jestli je pro tebe nebo ne. Tak ti dáme odhodlaný, imunita vůči psychologii, to se hodí. Tak, dáme si doplňování jednotek, tanec smrti. Jo, máme příjem 7000, což je super, asi bych měl začít verbovat další armádu. A nebo si to nechám, protože teď tady budu zabírat spoustu měst ještě. Potřebuji s nimi něco vymyslet, tak. Jo, samozřejmě, že to tam nevyjde. Heleme se, armáda. Král. Ratik. A má Hiero Titána, kde to sebral? To musí mít někde tady v těchhle z těch městech. No tak jo, ale jestli nás napadneš, tak super, jestli půjdeš do Zlatého kolosu, tak ne až tak super. Na to sídlo hradby nemá, pecka. No a uvidíme teda, jestli se skavení vydají pryč Chakua. Podle mě tady budou taky, jako není možné, aby tam nebyli. Super je, jediná výhoda tohohle z toho je, že když nevíte, že tam skaveni jsou, tak vlastně neporušujete žádné dohody, když se jim couráte po území. Což je fajn, aspoň nějaký benefit. Ale my to stejně jdeme všechno zabrat, takže... Já tady tu armádu nechám, jako stopro, ale tady tuhle druhou, když bych naverboval. Já bych měl být schopný živit více, mnohem více jednotek, než mám teď. Potřebuji vylevelovat svoje generály na velké levely, abych jim dal příslušné talenty. Vyhlášení války, hele. Intervence vznešených elfů na Garot. Jo. To mě vážně chce rozčílit.
Jestli si tady chystají půdu pro invazi, tak... No, jen pojďte do toho, chlapci, jen do toho pojďte. Přemýšlím, jestli si naverbovat z kingského kněze, abych jim tady trošku rušil tu nakazu nebo něco. Přisluhovači chaosu. Lesy zmí, no, tam to taky musíme nějak vyřešit. Plus jedna. Godrik chladnokrivný. Super. Úspěch, úspěch, no, to víš, jo. Tak. Minus 8 veřejný pořadek. Problém je, že tady se mi to ještě asi vzbouří. Jak dlouho ještě máme postihy za konfederaci? 3 tahy. To není až tak moc. Nemám já nějaký rituál, který by mi dával veřejný pořadek? Nemám vůbec nic. Aha. Jo. Všechna vojska zdřiví chladnokrevní. Vyvoláme... Ještě se mi nepodařilo udělat požehnanou jednotku. Požehnaní kopínici. Srovnej se zemí. Nebo vypleň. Jo, počkat, já to hlavně musím vyplenit. Pamatuju na to. Musím to vyplenit. No tak tohle to si jdeme zabojovat, protože na auto result by nám zase něco umřelo. Aspoň je bitva, ale já jsem chtěl ještě trošku pohnout stahy, aby se něco dělo, abychom se někam posunuli, což evidentně asi zase nestihnu. No ale tak, příště. Škorpioni, ti jsou pěkně hnusní, na ně budeme muset poslat, jenže my máme dobrou armádu na všechny ty kolosy, jako my máme fakt dobrou armádu. Protože máme chrámové stráže, aha, ti to budou teda masakrovat hodně pěkně, ale mám strašně málo magie. Zkusíme štěstí, já chci víc many. Mnohem lepší. No a mapě není ani moc co stromů, takže pohoda. Tak. Skinky dáme tentokrát trošku víc dozadu. Abychom se chránili před jízdou, ale uvidíme, jak to bude. Kamaleoni. Ti musí zabít toho Hiero Titána. Tak to. Máme jenom jednoho pořádného dinosaura. Hned od začátku. A tak to, a tam dozadu, jako zálohy. Letající pterodoni. Jo. Tady máme našeho veterana. Zatím vypadá drsně, on jak přijde o ten štít, tak ztratí trošku toho kouzla osobního. Ale tak, zase získá pěknou potvoru. Nechápu, proč na Karnovi nemůže mít štít, jo. Samozřejmě Lord Mazdamundi, vlastně Lord Mazdamundi jde do první linie. Tady na tom svém... prastarém Stegodonovi, dobré pecka. Tak. Zahájíme bitvu. A jdeme vpřed, nebo jak to vidíš? Ale. Tady se nás snaží někdo... Tady se nás snaží někdo ustřílet k smrti. Co tohle to má být? Tak, moment. Zničení měst. Tady hned hodíme. On tak jako jede random, ale tihle kopínci to si chytali. To by šlo. Vír. To tady na vás naházím, naházím všecko. Tak. Tak to.
Tak to... Tady musíme trošku zapracovat na té jízdě. Vy sem. Kde pak je ten Hiero Titán? Viděl ho někdo? Škorpioni na Tybacha. Na Tybacha to jsou prevítí. Tak zatím. Ještě po nich. Jo. Salpor. Tak. Tak, super. Tady jsou škorpioni, takže změna. Naběhněte sem. Vy sem. Pojďte na ty škorpiony. Ty to tady můžeš masakrovat, jak je líbo. A budeme kouzlit jako dušu, ale musíme to zamířit dobře. Tak to. Ty teda jdeš na škorpiona. Tak, kde pak je ten Hiero Titán? Vidí ho někdo? Nevidí, ale máme tady už aby s velkým lukem, tak zkus na ně trošku zapracovat. Tak. Tak to, tady máme vás. Na škorpiony. Když počkat. Tady probíhá nějaký hnusný útok do zad. To ani náhodou. Zabij tady tohle. Prince Hrobek. Vy ho trošku začněte taky řešit. Tihle si umírají hodně dobře. Už aby no. Ti nejsou zase tak jako takový problém obrovský. Tak. Dáme si léčení. Nesmíme nic zanedbat. Počkat, to není léčení. Ha, spletl jsem si ikonku. Tohle je léčení. Tak to. Tak, výborně. A vy, prosím, přeleďte sem, hodíme sem bomby. Ještě ne, teď. Dobrý. Tak to. Vy, tady se to celé mele, vy pojďte tady pomoct našemu lordovi. Kassandrinu kometu bych tady někde prásknul, pokud možno. Jasně, no a ty naběhneš zblízka. Jsem tady viděl někde jejich lorda, ne nějakého. Tady, král Hrobek. Zabít, nebo to je. Jo, počkat, to je ten Hiero Titán, hahaha. Tak, po něm. Po něm. Hrobový škorpion. Toho Hiero Titána musíme sejmout. Ale, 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 ale. Jo, vy byste si s nima měli poradit, ta jízda není až tak dobrá zase. Tak. Výborně, nemůžeme nic. Takže jsme v pohodě relativně. Tady další škorpion. Jízda. On se to tady drtí, Mandlamundi. Nemáš nic zabiják. Jo, počkat. Tak. Umordovat. Naběhněte na ně nablízko. Tady nestřílí zbytečně. To jsme zde. Tak, už aby v pohodě. Ten Hiero Titán, ten jde dolů. I po něm. Tady máme vás. Tak. Ztraty? Přiměřené, přiměřené. Není to nic hrozného. Hlavně nestracíme žádnou celou jednotku, takže... Tady máme nějaké zmetky. Tady proti vám. Vidíte po těch pušavy, protože ti tady střílí po nás a mě se to vůbec nelíbí. Jo, tady je Lord. Super.
Aha, ty ještě můžeš dostat Rampage. Oh, super, zapomněl. Ty vyleď nahoru. Budeme se léčit. Jo, už se to celé rozpadlo. Výborně. Ukončit bitvu. Mazda Mundi, 229 killů. Ten největší zabiják tady v téhle armádě, i když nemá žádné vylepšení na boj zblízka. Jenom čistě přes Stegodona, přes pár kouzel. Masakr, ho budeme vždycky posílat do největších bitev, on má 10 000 života, může se léčit. Může se nabufovat brutálně na obranu. Takže tady se nemusíme bát, že by nám náhodou umřel. Navíc ten Stegodon má i brutální průchodnost, takže kdyby náhodou hrozilo, že by mohl umřít, vyplenit, že? Chceme. Vyplenit anebo vykrást? Vyplenit, tak to vyplníme. Super. Kopínici na chladnokrevných. Můžu to zabrat? Jo, můžu. Tak to hned obsadíme. Tady nic není. Vůbec nic. Tak jo, oddaníme to. A doregenerujeme úplně brutálně. 24. level s Mazda Mundim. Dáme si tohle jako manu. A vylepšíme ti armádu. Vylepšíme ti tady posvatné strážce. Kroxigory a chrámové stráže to vylepší. O docela dost. A pak se uvidí. Někdy to tady nacpem. Ještě máme 16 levelů, to znamená 16 talentů dostanem. Tak. Co tady? Jo, ty jsi tady vlastně, tady pořád ještě kempíš. Já bych tě měl dát spíš do města, protože děláme změnu. Ty půjdeš sem. Ty půjdeš do města, protože ve městě můžeš levelovat, jo. Doplnit jednotky, znamená ve městě budeš sbírat levely. Což je mnohem lepší, řekl bych. Jasně, takhle tak získávají frčky naši vojáci díky tady legendární budově. Ale potřebujeme levely i pro... O, tady, počkat. Sakra, 14 tisíc. 14 tisíc. Tohle si dáme zatím. Tohle teda zbourám. Potřebujeme se na 14 litrů. Kde to seženem, to nevím. Co Godrik? Ten ještě verbuje, jasně, jeden tah. Tady se taky ještě verbuje, jeden tah, no. Jak jsou na tom ti trpajzlíci? Měli 5 měst, furt mají 5 měst. A nevidím tady žádné skavenské armády. Jenom nějaké agenty. Jo, tam už vím, že jsou, takže na to musím dát pozor. Ale tak, provedeme útok za chvíli. Jsme tam. Libaranský dvůr, ten už nebude mít moc měst, ne. Ten má poslední 4 města. Tady, 1, 2, 3, 4, jasně, až budeme s Mazda Mundim, tady! Až vyplníme Libaranský dvůr, tak vyhlásíme válku s kavenům. Jo, to zní jako plán. To zní jako hodně rozumný plán. Tak. Veřejný pořádek. Stejně potřebuju kempovat s Godrikem tady v téhle provincii, jinak se mi to tady zbouří. A ono se mi to tady zbouří i tak. Takže budu muset tu spouru řešit. No to mám radost teda. Zase, jako vždycky, musíme pořešit spouru. A kruci, já jsem se zapomněl podívat na nové názvy pro jednotky. Tak příště mrknu pod dva díly na jednou. Ale myslím, že tam moc návrhu nebylo. Teď všichni navrhujou jména pro vojáky v XCOMu. A to je kreativně vyčerpává. Hele, tady to se mi fakt vůbec nelíbí. On už tady přitáhnul i temnou archu jako podporu.
On už tady dotáhnul i černou archu. Kritický neúspěch. No, výborně, koukej umřít. Útok, všechna vojska určitě. Tady jsou nějací skavení. Jdeme sem. Pokud je uvidíme, tak pokud uvidíme nějakou skavení armádu, tak je začneme likvidovat. Hned jak to půjde. Ale Mazda Mundi musí trošku pohnout. Tak, minus 9, veřejný pořádek. Nakaza už jakoby se snižuje, už to není minus 18, už je to jenom minus 16, jo. Takže, Godrik vyleze ven z města. Tady bude umírat, jo, tak to ani náhodou. Kde táboří? Minus 15, tady se nám to zbouří za dva kola. Jo. No, potřebujeme zrychlit. Tady se dostanu za tři, za tři, za tři. Musíme jim sebrat co nejdřív, co nejvíc měst. No, už tady verbujou jednotky. A tady verbujou taky jednotky. Tady jsou hradby, nebo nejsou? Ne, nejsou. Jo, ale můžou tady hierotitány. A můžou tady ušaby. Takže tohle jim chceme zlikvidovat co nejdřív, příští kole nejlíp, aby to nestihli obnovit. Aby nestihli naverbovat ušaby s lukem a hiero titana ani škorpiony, že jo? To se verbuje 2 a 3. Ušaby se verbujou 2 tahy, to není za taky problém. Hiero titan 3, škorpion 3 nebo škorpion 3 a hiero titan 4. Tak nějak to tam je, takže máme chvilku čas. Jo, tohle to můžu si dovolit a příští kolo budu mít těch 14 na legendární budovu tady v tomhle městě. Zaběhni do města, ať se levuješ taky. Tak. Fajn, tady vyřešíme vzpouru. Mazda Mundi napadne skavený ze zadu. Hádám, že ta válka nebude úplně jednoduchá. Skavení se můžou podkopávat, takže spousta našich měst nebude úplně v bezpečí. Tady sice je takové jako nárazníkové pásmo tvořené trpaslíky, ale trpaslíci klasicky kempujou ve svých městech a vůbec se nesnaží s těma skavenama cokoliv dělat. Přitom proti těm základním skavenským jednotkám mají docela výhodu. Jasně, skavení mají počty. Au. Tak, to nás napadli tady zmetci z hora. Jo, veřejný pořadek, počkat. Upíří pobřeží vím, jo. Tady se nám to bouří taky? Ale ne, kruci. Kde ty města jsou? Tady. A tady, aha. Taky není úplně košer tady tohle, kruci. Dobrá, ještě jeden tak vydržíme a posíláme tady tebe. Posíláme tě zpátky, abys tu spoudu vyřešil. Ha. Dáme tě tak jak nějak na půl cesty, uvidíme, kde se ta zbořenecká armáda objeví. Dáme tě sem. To je hruza. Tak, 13 000, nemám na to prachy. Aha. Tak moment. Já se tady nedokážu dostat. No tak jim se jim aspoň tohle. A tady jsou hradby, jo. Kruci. Tady jsou hradby a hromada kostlivců. A to potřebujeme nějaké obléhací věci. Potřebujeme na to obléhací věci, nemůžeme zautočit schodu. Rozmlátit jim bránu a zaútočit na hradby přes chrámovou stráž. Moc se ti nechce stavit ty obléhací věci kolem.
Oni by mohli provést protiútok. S nějakýma jednotkama, co mají tady. A já se jim snažím... Já se jim snažím zlikvidovat... Měl jsem jít sem a příští kolo se sem dostat, kluci. Tady už se moc, tady už moc toho neuděláme. Ale teď ještě mě zajímá tady sever. Začíná se mi to trošku komplikovat. Jo, jenže tady jsou nějaké základní jednotky. Zikurat u svitu toho teda jako moc není. Příští kolo tam dostanem tebe. Zkusíme je nalákat, nepůjdu na dvojitý pohyb. Jo, tady jsou obyčejní marodéři, to je relativně v pohodě, pokud je to jenom jedna armáda, tak by to mělo klapnout celkem dobře, no nic. Já pořád chci asi zaútočit na to město. Pokud se dokážeme dostat dovnitř, pokud dokážeme dostat Mazdamundiho dovnitř, tak to bude strašný bordel. Oni tady nemají ani tolik střelců, aby nás to nějak jako přibrzdilo moc. Ale dneska už to nestihneme, to znamená... To znamená, že tím začneme další díl. Jo, začneme tím další díl. Dobijeme prašnou bránu. A potom v podstatě už budou úplně v háji. Tady jsou zase nějaké hradby, ale už nebudou mít jak a hlavně z čeho verbovat pořádné jednotky. Základní kostice a i ty nedokážou verbovat nějak extra rychle. Tak fajn. Godric tady vyřeší vzpouru. Pak vyřešíme vzpouru tady. Ha. No a... Mazdamundi mezi tím dole vyřídí Tomb Kings a vrhneme se na skaveny. Sejmem skaveny. Tím se skamarádíme s trpaslíkama. Tohle město bych od nich jako potřeboval. Tohle město bych od nich potřeboval, nebo tady musím postavit na... A nebo tady musím postavit baraky na veřejný pořadek. Aby se to tady bylo schopno nějak jakože... Aby to tady bylo schopno fungovat, pokud možno. No, uvidíme. Tady bude další spoura taky. Tak jo, jenomže tady jsou lepší hradby. A za těch pár tahů se ještě vylečí. Kruci, se nám to komplikuje. No, to ale vůbec nevadí. Sever, ten musíme vyřešit taky. To abych si to začal psát, no nic. Zase se tady začínám zamotávat ve svých vlastních myšlenkách, co je všechno třeba udělat. Je toho moc. Přitom... Jo. No, prostě, co nás čeká, to víte. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.